Hezký den. Dnes budeme grilovat s mým hostem Pavlem Mádlem. Ahoj. Ahoj. Čau. Mladá generace, dneska frčí mezi váma mladýma burgery. Vy. Jo, máš rád burgery? Miluju. A umíš si udělat burgera? Ne, bohužel. Po dnešku už to budeš umět. Na dobrý kvalitní burger potřebujeme dobrý kvalitní maso. Na hovězí burger maso hovězí a nejlepší část toho hovězího masa je z krku, jo? Tady jde odsaď, takhle zezadu. Tak a maso čerstvě semleté, nejlepší je nechat si ho u řezníka namlít, anebo si ho namlít sám. Tak a je potřeba to maso zpracovat. Není potřeba do něj dávat nějak moc koření, ničeho. Stačí jenom to maso vypracovat rukama s ledovou vodou a stačí ze solí s pepřem, jo? Tak ukáž ruce, ukáž, máš sílu? Jo. No, nevím. Jsi sporták jako brácha, sportuješ? Nečasto. Nečasto, tak dneska si zasportuješ. Vnož tam ruce. Nebo jednu můžeš. No, můžeš, tak šup a začni to maso takhle hníst, pořádně. Pořádně, tak, pořádně. A já tam přidám ledovou vodu. Ta ledová voda se tam dává proto, aby ten tuk, který je v tom mase, se takzvaně naprátoval. Začne ten tuk začne emulgovat a to maso začne vázat, jo? Vyhraj si s tím. Tak, mačkej. Mačkej, pořádně, tak. Jsem neviděl, že vaření je taková zábava, teda. Přidáme tam sůl. Pepř. No vidíš, teď zkus udělat kuličku. Se to lepí hodně. No to je dobře, to je dobře. No to bude držet super, jo. Takže hele, tady máme tvořítko na burger. Nacpi to tam. Jo. Tou rukou to pěkně. Jako. Tak, přesně. Dorovnej, jo. Ještě. Tak. A burger si vyklopíme. Tak, druhej, šups, tak, brudy dáme na grill, šup jeden, šup druhej. Není potřeba ani potírat nějakým tukem, omaskem, protože to maso obsahuje tuk samo sobě, jo. K tomu burgu přidáme drůbeží játra, která trošku zastříkneme olejem a přidáme trochu portského vína, jo. Tak, že na grill s tím to můžeme dát do krajní polohy, takhle, kde není takovej žár, tak dva kousky játr nám stačí. Samozřejmě nesmíme zapomenout na slaninu. Na jakou teplotu se to grilluje? Ten grill má tak, ten grill, když je rozpálený, tak má kolem takových 220, 240 stupňů, jo. Teď jak to, na tom samozřejmě je to víc horký, u krajů je to horký míň, ale díky tomu vlastně můžeme korigovat ty teploty, jo. No a samozřejmě k tomu burgeru dobrýmu nesmí chybět bulka a dáme ji taktéž rozpít. No ty burgery teďka docela frčí. A když ho budeš umět ty po dnešku, tak je to vůbec nejlepší, jo. Hele, my teďka na tady ty vychytávce, která má tady ten turbomotorek, jo, který vlastně nám rozmíchává to uhlí. Kdyby ses o tom chtěl dozvědět víc, tak se podívej na www.teskomaskudí.cz. Tak my tady na tom grilu opečeme ty burgery z obou stran. Na druhou stranu potom dáme tady ten sýr, jo. Až to, aby se rozpekl, opečeme slaninu, opečeme bulky, ta játra a budeme kompletovat. Jasně. Já myslím, že to je v ideální kondici. Teď už začneme kompletovat, jo? Tak prosím tě, já ti takhle dám. Vem si tady lžičku, jednu půlku namaš tady tou omáčkou, opatrně ta pálí, jo? Tou lžičkou tam šoupí, mám rád, že to pálí. Šoupí tam. Tou samou lžičkou vem tady hořčici a namaš si tady tu druhou půlku hořčicí. Jo. Tak, výborně. Teď na spodek dej salát. Na to přijde tady jeden náš burger s tím sýrem, jo? Dej tam kolečko cibule. Ještě můžeš přidat ještě trošku, jasně. Takhle. Jasně. Játro. Játro. Slaninku opečenou tady. Šups, opečenou slaninu. A teď zeleninu, hele, to je řetkev, kterou jsme si naložili do vinného octa, cukru a soli, jo? Takže můžeme tam dát takhle tu řetkev. Tak. A okurku, kterou jsme si naložili stejným způsobem. Tak, teď ten vrchní díl, připlácni to. Jasně. Tak, výborně. Ještě. Doufám, že po dnešku už budeš válet burgery jako na běžícím pásu. Taky doufám. Děkuju za návštěvu. Taky děkuju. A přeju tobě i divákům dobrou chuť.